Já jsem naopak minule byl takhle nacucnutý. No, A ty sluchátka vlastně. nepotřebuješ. Jako jestli nechceš, nemusíš. Když by jak zpěvák Oasis, že to je takhle ze spoda vždycky. Mě ty sluchátka dělají dobře. Slyším ten soul. Je špatně, to je zajímavé. Různé všechny mám My Wonderful. Přesně. Tak jo, tak můžeš začít. Náboženství z šaliny. Ahoj, tady se nachází v místnosti znovu Tomáš a jiný Tomáš, který neví, že mám mluvit, to se na mě nekouká. Zdravím. A je tu i Ondra, který nás bude pořád doprovázet v našem objevování téhleté mediální formy. A dneska chceme mluvit náboženství ze šaliny o tématu, který jsme objevili při tom našem prvním nahrávání, kterému jsme nedali dostatek pozornosti. A to jsou mýty v populární kultuře. Nemáme tu Davida Václavíka, který zdraví a mrzí, že tu není a nás to taky mrzí, protože má možná z nás religionistů zde přítomných k té populární kultuře nejblíž, ale je tu duchovně s námi a duchovně s námi tu jsou i jiní z religionistiky, o kterých budeme mluvit, protože ono je to téma, které vlastně je pro religionisty nějak niterné. Zda to, co v mediální kultuře můžeme považovat za silné příběhy, se kterými lidé obcují ve svých obývacích pokojích a na těch stadionech s těmi hvězdami, jestli ty příběhy vlastně lze nějak porovnávat nebo dávat do stejné rovnice, jako jsou ty prastaré příběhy zakládající ty náboženské tradice. Mně tady přijde zajímavé, a teď se ti do toho rovnou vlomím a zdravím posluchače, jak o tom uvažuješ komplikovaně religionisticky, jestli je to možné, protože z hlediska té populární kultury je to možné a je to vlastně strašně jednoduché a jasné. Ten pojem mýtus se v té teorii objevuje s Rolandem Barthem nejpozději, čili v polovině 20. století, kdy on to chápe jako zjednodušené vidění komplexního světa, kdybych to měl jednoduše popsat, ale zároveň to, co dneska zná každý čtenář, fanoušek populární kultury, tak jsou superhrdinové. A o nich se přímo mluví jako o těch moderních mýtech. Superman, moderní Prometheus, mýtus Supermana, mýtus Batmanovské spravedlnosti a tak dále. To jako v těch komiksech to slovo samotné hluboce rezonuje, ale jak tak koukám, tak zřejmě v úplně jiném významu, než by použili dva proti mně sedící Tomášové. No, je to tak, to je jak s termínem náboženství, že většinou religionisté některé slova, které se používají v běžné řeči, chápají nějak výrazně komplikuje nebo jinak a mýtus k tomu slovníku těchto slov určitě patří. Pamatuješ si, Tome, ještě na předmět, který jsme oba absolvovali s Daliborem Pavouškem, mýtus a rituál? To zcela jistě pamatuji a pamatuji si jako velmi obtížný a hutný. Je to tak, je to jeden z nejtěžších předmětů a vlastně Dalibor se tam snaží do všech studentů, a tedy stalo se to před nějakými těmi x lety i nám, zdůraznit jeden zásadní rozdíl mezi těmi mýty, které, jak říkáš, jsou v těch komiksech a vlastně i literární věci se nebojí ten termín používat, a tím náboženským mýtem. Že existuje nějaká skupina lidí, která ten mýtus vlastně vůbec nepovažuje za mýtus, která ho vlastně považuje za v zásadě pravdivý příběh a přikládá mu nějaké zásadní hodnoty uvnitř jejich společenství nebo vlastně i každodenního života. A to se možná u těch komiksů neděje, nebo jo? No, to je zase záludná otázka, protože o čtenářích komiksů a jejich přesvědčení o tom, jestli považují příběhy Supermana za možné a skutečné, zas tak moc nevíme, ale v rámci té populární kultury se mluví o každodennosti. A do té každodennosti, do toho skutečného, reálného, všedního patří i právě četba komiksů, která může být součástí toho, jak máš strukturovaný den, jak máš strukturovaný čas a aktivity. Patří tam sledování seriálu, ať nemluvím jenom o komiksech, jako to, co tě spolu definuje a spolu utváří. A dokonce jsou teoretikové typu Johna Storyho, kteří pomalu jako vlastně opouští ten pojem populární kultura, který je podle nich
z řady různých důvodů, do kterých nechci zabíhat, taky protože si úplně nepamatuju přesně, nedostatečný anebo zavádějící a začínají víc mluvit o té každodennosti než o populární kultuře. Taky jeden z těch důvodů je, protože vlastně špatně se nám definuje, rozlišuje to, co je populární kultura a to, co je umění, respektive těch definic je tolik, že si vždycky můžeš vybrat nějakou, která odpovídá tvým potřebám, ale z hlediska nějakého obecně sdělitelného poznání to není úplně šťastné. Dobře, jo, já tě teďka vezmu trochu za slovo. Ty teda tu paralelu vedeš tak, že skrz nějakou každodennost ti přijde, že Je to jeden z možných způsobů. do nějaké míry ty čtenáři, a ty si do toho nešel tak daleko, ale vlastně nějak tomu taky věří. A je to pro ně do jisté míry, třeba by si řekl, zkušenostně nebo emočně skutečné. Jo? A tam bych možná to doplnil, ono taky záleží na věkové kategorii. A zdaleka se nemusíme bavit jenom třeba o těch superhrdinech, kde jako je pochopitelné, že do věku třeba 8 let věříš, že někde v gothamském jeskyni může žít Batman, ale třeba rychlé šípy. Mýtus, který se buduje kolem toho, že máš skupinu pravých přátel, kteří se potkávají, zažívají úžasná všední dobrodružství ve městě. To není žádná fantastická planeta, ze které pochází Flash Gordon nebo cokoliv zcela fikčního, ale svět, který je velmi podobný tomu tvému a v tom věříš, že můžeš potkat Červenáčka, Jindru Hojera a Rychlonožku a uzavřít s nimi přátelství na celý život. Podobně vlastně jako když pomineme všechny fantaskní prvky amerického západu, které do románů o Vinetuovi přidal Karel May, tak ta sdílená nebo sdělitelná linka je to přátelství. To věrné bratrství mezi dvěma lidmi, kteří jsou ochotní za sebe položit život. Jo. A tomu třeba tady jako ti čtenáři věří, respektive já jsem tomu věřil a vidím, že druhý Tomáš už se taky hlásí. Vlastně souhlasím s tebou, Ondro, v tom, že obecně ta bartelská debata o mýtu a jeho definici je živá a je tam spektrum pozic a my i na ústavu si myslím, jsme na různých spektrech těch pozic i mezi sebou. Jo, tak existuje pozice, která může říkat, tak mýtus je to, čemu lidé třeba ve starověku, ve starověkém Řecku a Římu věřili, že to je součástí, jo, je to nějaké opravdové vyprávění, je to součástí toho světa, ale pak bychom tím pádem přišli o ty mýty v popkultuře, kde bychom to mohli odbít tím, že bychom řekli, no tak ale lidé ví, že Harryho Pottera napsala Rowlingová, lidé ví, že prostě komiksy píšou a kreslí ti a ti, ale třeba to není moje pozice, kdy já si myslím, jakmile lidi mají s tím materiálem a s těmi mýty popkultury nějaký emočně zkušenostní zážitek a jsou schopní se do nuancí hádat, jak to bylo třeba v Big Bang Theory, jestli se Superman jako potí, jestli to je možné přes jeho neprostupnou kůži nebo ne. Když lidi se přidávají na Pottermore do různých kolejí do Bradavic a jsou schopní mít s tím opravdu velké emoční zážitky, jako s tím lore, dejme tomu, je ten anglický výraz, ale jo, přišlo by mi škoda, kdybychom řekli, to v žádném případě není mýtus, protože jo, to je, nějaký aspekt je teda, že víme, že to je fikce, ale to, jak se k tomu vztahujeme, se může velmi podobat tomu, jak se mohli vztahovat lidé k mýtům napříč kulturami. To vypadá, že tady toho Dalibora budu se hájit já a já se většinou s ním hodně hádám o tomhle. Totiž já vám děkuju za tuhle pozici a myslím, že to máme společných, že teda my si myslíme, že spíš jo. Že evidentně religionistika by se měla věnovat i těm mýtům mediální kultuře a ty tomu vlastně říkáš, vlastně v tom není až tak velký rozdíl mezi tím, nebo nemá cenu říkat, a tak mě kopni, jestli tě parafrázuju špatně, že tu jsou nepřekonatelné rozdíly v tom, jak chápou lidi Harryho Pottera a jak chápali antičtí Řekové prostě vyprávění o Asklepiovi, který je uzdraví. Jo? Jako já si myslím, že rozdíly tu jsou v nějaké internalizaci a v nějaké třeba intenzitě, jo? Nebo čistě na zacházení s tím, že něco je pravda a něco vím, že je fikce, ale beru to jako jeden z aspektů, ale to vztahování se k tomu materiálu a hluboké prožitky k tomu, že jsem schopen v nějakém sociálním prostředí mít hluboké prožitky a hluboké debaty směrem k těm mýtům z populární kultury, tak
to beru, že to je hodně společný aspekt napříč. No, mě vlastně jako překvapuje, že říkáte jinými slovy, že v religionistické komunitě je to problém. A překvapuje mě to částečně, protože jsem se nad tím nikdy takhle nezamýšlel. Z jednoho prostého důvodu pro mě tady tenhle mýtus nebo tahle složka je jakoby automatickou součástí té populární kultury, která nabízí velmi pestré spektrum přístupů, pohledů na to, které lze zaujímat a čemu se věnovat, abych to zjednodušil. Jo? Cosplay a různé gamecony a larpy a vlastně komunitní události, kdy se lidi převlečou za skřídky, za elfy, za ty superhrdiny a stráví 3 dny. 3 dny ve světě, kdy předstírají, že někým jsou, že jsou součástí nějakého velkého příběhu, účastní se divokého honu ze Zaklínače, nebo si přehrávají svoje oblíbené scény ze seriálů, filmů. A populární kultura tam sleduje různé aspekty, jo? Tu uživatelskou, čtenářskou, ekonomickou, ideovou, já nevím co všechno, pragmatickou. A proč vlastně jako religionisti by měli stát stranou a neptat se, když to zjednoduším, čemu ti lidi věří a jak moc věří, že jsou ti skřídci a jak moc to ovlivňuje pak i třeba jejich hráčský výkon. Jestli se do toho položí a jako fakt tu hrajou v uvozovkách. My tě musíme přibrat do katedry. To je téma na diplomku, ne? Jestli jako... Vy to neděláte? Já jsem šokován. Tak beru rukavici, i když, jak říkám, je to hájení pozice, která není úplně moje, ale já vlastně, když třeba s tím Daliborem mnohem kreativně nesouhlasím, tak mu musím dát za pravdu, že je důvod, jo, být opatrný, nebo vlastně automaticky nejít do této pozice, teď to je vlastně hrozně podobný, ne až stejný. A to je, těch důvodů asi bude víc, ale jeden z těch hlavních je, že my pomíjíme ty instituce. Jo, ty náboženské tradice, a když teda vezmeme takový ty nejpřítomnější naší jako kulturní tradici, tak to je třeba katolická církev, nebo vlastně mnoho evangelických církví, to jsou instituce, které vlastně existují po staletí a opečovávají nějaký příběh, který je zakotvený v jedné knize. Možná ani nemusím říct, jak se ta kniha jmenuje, a všichni víme, jaká je, a to, ať jsme věřící nebo nevěřící, je to kniha, o které jsme slyšeli a možná jsme ji dokonce i otevřeli a aspoň třeba četli jako literaturu. A tenhle ten vztah, který je spjatý s tou institucí a vlastně asi i s nějakými cíli, se kterými je ta literatura nebo ten příběh připomínán a čten, vlastně nejsou totožné, možná vlastně v mnohém nejsou ani podobné, ne, vůči tomu Gameconu, protože ten Gamecon, to jsou vlastně situace, které jsou spíš karnevalové, jo, kdežto ten jako hodně kontrastní obraz vůči církevní práci s mýtem, nebo nějakou jako náboženskou práci s mýtem, je, že jsou trvalé. Jo? Že byť se taky jako ponořuji třeba víc o víkendu na nějakém čtení nebo při mši, ale ten příběh vlastně trvale vetkávám do svého života. A je tam teda klíčový prvek ta časovost? Jako to, že to přetrvává staletí a má to pevně danou institucionalizovanou podobu? No, přinejmenším je to hodně viditelný prvek, jo, že ta naše populární kultura z toho religionistického pohledu, který někdy se snaží mít ten pohled jako hodně dlouhočasový, aby jsme mohli srovnávat tradice, tak mluvíme o stovkách, tisících let, tak vlastně byť ty komiksy o Supermanově jsou tady přítomné, tak je to takový jako závan času. Jo? To je taky takový Daliborův argument, že říká, tak povězme si za 200 let, co tady zbyde ze Supermana. Už není úplně nejmladší, jo? Třeba ty první komiksy superhrdinské, to jsou 30. léta, brzy oslaví 100, takže Dalibor už se ve svém čekání bude v polovině, ale ty vlastně mluvíš o něčem jiném, jakoby tom pohledu religionistickém. To jsou ty, když to řeknu pošklivě, odborně sociální struktury. A já jsem mířil spíš k tomu prožívání jednotlivce nebo malého kolektivu, skupin, jo, kdy hezky to třeba ukazuje, pokud se nepletu, Simon Fried na sociologii hudby, kterou to tak nazývá, zkoumá populární kulturu, hudbu pohledem sociologa a on vlastně používá tedy tu paralelu s studiem náboženství na populární hudbě jako velmi
detailně rozvedenou. Říká, tam jsou proroci roku, rock'n'rollu. To jsou ty osobnosti, které jako zazáří a nadchnou davy. Jsou tam velekněží, ty nespochybnitelné autority, na které se nešahá. John Lennon je jednou provždy definován jako nejvyšší. Jsou tam kanonické texty, Bílé album v případě Beatles, abychom teda se drželi té linie. Jo. Jsou tam místa, poutní místa, která navštěvuješ, protože jsou spojená s tou hudební skupinou nebo s nějakým žánrem, typicky Woodstock. Jo. Pokud seš pravověrný, tak jako aspoň kolem Woodstocku musíš projet. Navštěvuješ hrob na nějakém pařížském hřbitově, aby se poklonil Jimu Morrisonovi. Jo. Čili jako, jsou tam, on říkal, a pokračuje dál v té paralele hrozně zajímavým způsobem. Mě to tehdy nadchlo, když jsem to četl a nabyl jsem dojmu, že religionisti a popkultura jsou jako ruka v rukávě. Jo. A říkal, jako, a máte tam ty sekty, které spolu vedou války, jako nesmiřitelné války. A to pak potvrzoval, když ještě jinou zkušenost přidával, že nikdy nezažil tolik nenávisti jako hudební recenzent, který si dovolil pochybovat o výkonu milovaného velekněze. Dokonce, jestli si to správně vybavuju, tak jako největší nenávist vzbudila jeho negativní recenze, nebo nepříliš lichotící recenze na poslední album Phila Collinse, kdy jako pravověrní fanoušci Phila Collinse mu psali tak vošklivé dopisy. Podotýkám, byla to doba před Facebookem, dneska už by to jako asi nikoho nezaskočilo, jo? Ale tehdy si fakt ti lidi dali tu práci, aby mu napsali dopis na stroji nebo rukou, ve kterém mu přáli to nejhorší, co ho mohlo potkat, protože se nelichotivě vyjádřil o velkém Philu Collinsovi. No jasně. No. Takže to je málo, tohle vám nestačí. Tak možná, že tady je na čase zkusit to rozevřít, proč ty religionisti s tím mají jako ty potíže. Jo? Takhle. Určitě tam existuje hodně moc paralel a to, co vlastně si teďka tady krásně jako ukázal, je, že zdá se, že my můžeme hodně věcí, které na první pohled náboženské nejsou, vysvětlovat naší zkušenosti z náboženství. Že ty evidentně máš, nebo Phil Collins měl nějakou zkušenost s tradičními církevními strukturami a vlastně s náboženstvím, které pro tu Evropu jako je přítomné v té naší zkušenosti. Ale tím, že něco se jako tomu podobá, určitě ještě neznamená, že to je. Jo. A podle mě taková ta zásadní otázka, ke které se ty religionisti často vrací a která možná teda pro laiky vlastně nějak není vůbec problematická, ale pro ty religionisty je, jako je: věří ti lidé těm svým mýtům opravdu? Jo? Že slovo jako věří a opravdu. Jo? A my se vlastně k téhle otázce, nakolik lidé věří svým mýtům, vlastně neustále vracíme i v té religionistice. Ne? Vlastně docela zajímavá je v tomhle i antika, kde existují dvě extrémní pozice na to, jestli lidé věřili svým mýtům v antice. Ano. Připomenu vlastně, jak ty pohledy jsou a jak se mění. Vlastně jako takový typický a dlouhotrvající přístup jako k mýtu a k víře v antice byl reprezentovaný klasickými archeology, hlavně jako z Anglie, že to pohanství, teda ty tradiční římské náboženství, že jsou to vlastně primárně performativní, ritualistická náboženství, kde vlastně není takový důraz kladen na tu internalizaci a na tu víru v ty bohy, ale že to je jako klade důraz na nějaký transakční vztah. Já obětuji a Bůh mi vyhoví. A ono to bylo hlavně vymezováno právě vůči ranému křesťanství. Jo? V tom modelu, že oproti křesťanství, které má tu hlubokou, niternou víru, jo, v nějaký ten kristovský mýtus, tak tady máme to římské náboženství, které je teda performativní. A v současné chvíli je ale tento model napadán. Hlavně ten asi radikální proud, který se snaží to paradigma změnit, je reprezentován Jacobem Mackym, který napsal knihu Belief and Cult, Rethinking Roman Religion. A on vlastně se tam věnuje tomu, že naopak víra je jádrem toho římského náboženství, protože ty rituály jsou kolektivní, sdílené, jo, obětování zvířat, pozorování těch věčných znamení na nebi skrze ty přelety těch ptáků, takže to vyžaduje nebo vyvolává emoce a je to sdílené a nemohlo by se to vůbec odehrát
bez nějaké internalizace, bez nějaké sdílené hluboké víry v tom, že když ti ptáci přeletí blbě, tak to znamená, že bohové nejsou naklonění a není to příhodné pro nějaké, dejme tomu, další kroky a že my můžeme po celém tom obrovském prostoru té římské říše vidět na individuální zbožnosti, na oltářích individuálních lidí, které se nám dochovaly, vidět, že se to opakuje. To znamená, že tady ta pozice se teď trošku jako otřásá, nebo minimálně je tam silný hlas proti té původní pozici, která říká, že to je jenom jako ritualistické náboženství. Takže je to ta debata o mýtu obecně je živá jak v přítomnosti, tak o minulosti. A pro mě vlastně ta otázka, jestli Řekové věřili svým mýtům, když jsme o tom s Tomem mluvili, měla ještě takový nějaký třetí podobu, jo? Že jak my vždycky se často dokážeme srovnávat s druhými kulturami, když chceme něco říct o sobě, tak to je trochu tenhle ten případ, že lidé, kteří nevěří, nebo kteří nevěří ve smyslu nepraktikují žádné náboženství a třeba se chápou jako nějací agnostici nebo ateisté, tak ty mají dojem, že ti lidé, kteří věří, tak to vlastně jako nějak dělají pořád. Je to pro ně taková nějaká stabilní pozice, že jsou teda přesvědčeni, že ten Bůh nebo Ježíš je a něco dělají v mém životě. Ale ona je to mnohem jako iluzivní pozice, protože to má, a pravděpodobně tak bylo v tom antickém Řecku, spíš jenom nějaká, ne možná úzká, ale vymezená skupina lidí uvnitř té populace, která se hlásí k nějaké tradice. Takže není to tak, že by každý křesťanský věřící chápal toho Boha stejně, anebo s ním měl úplně stejně osobní vztah, anebo, a tady třeba si můžu vzít do úst Tomáše Halíka, který je v Česku vlastně osobností, která úplně razí takový filozofický přístup k tomu, že žádný věřící to nemá tak, že by ta jeho víra byla pořád pevná. On naopak prostě si vybudoval pozici na propojování toho ateistického náboženského světa tím, že říká, ta víra, to je něco křehkého, to je něco jako přátelský nebo partnerský vztah, který má různé dynamiky, někdy ho cítíte intenzivně. On k tomu, myslím, využívá tu metaforu z básně Vladimíra Holana, co je bez chvění, není pevné. Přesně tak, jo. A tedy věřili Řekové svým mýtům. Já vlastně bych řekl, že bych se přihlásil ještě k těm dalším religionistům, kteří říkají, no asi podobně jako my. Že to není tak, že by vůbec, anebo úplně, jo, ale vlastně podobně jako my. A tím jsme zpátky na začátku, co to teda vlastně je to věřit, kde my si hodně bereme ten slovník z toho křesťanského náboženství, který se tomu explicitně věnuje, vlastně má svého druhu vědu na víru, teologii, jo, která, můžeme se bavit o tom, nakolik je to věda v nějakém západním slova smyslu, ale rozhodně je to nějaká prastará kolektivní tradice, která rozhodně ctí rozum a snaží se něčemu systematicky porozumět. A takže ta víra je slovo přijaté uvnitř nějakého náboženství, je to spjaté s tím niterním prožitkem, dobře, ale ten niterný prožitek jako základ toho náboženství, a kdyby tady právě byl David, tak už nám to několikrát jako vrátí, ona nestačí, ona potřebuje to institucionální držení, jo? Že asi existuje svět, kdy se z té karnevalové kultury těch gamekonů možná jako narodí náboženství, která budou opravdu srovnatelná s těmi, které tu jakoby existují. Ale to by se najednou ty gamekony musely konat častěji. Museli by vlastně začít zasahovat do politiky. Museli by vlastně přebudovat svoji sociální pozici. Ty jsi na začátku tím tak jako trochu pohrdal tím slovem. Ty mluvíš o těch sociálních strukturách, já mluvím o tom prožívání. Ale to je vlastně hrozně důležité, jo? Že ta challenge je v tom, jak spojit to prožívání s tou sociopolitickou rovinou, která tomu vlastně dává ten potenciálně dlouhodobý charakter, který může zasahovat do života lidí. Jo. Takže v okamžiku, kdy účastníci anime konu na brněnském výstavišti vyrazí směrem k magistrátu, vstoupí do toho veřejného prostředí, tak už to pro tebe začne dávat větší smysl. No, pro ně to vlastně dává smysl i teď, ale řekněme, že z té striktnější religionistické pozice, která vždycky musí jako vybírat, se trochu pustí do toho prostoru, protože zase kdyby religionistika mohla studovat úplně všechno, tak že, k čemu pak je politologie, k čemu jsou jako jiné vědy, sociologie, že asi nějaká dělba práce to musí být, ale nesmí být nepropustná, jo? Že v tomhletom smyslu je škoda, že tu pozici možná máme příliš striktní, ale ona je vlastně daná tím, že se snažíme mít ten široký scope a sledovat, kdy už se z toho stává ten náš jev, a to je to
náboženství. Mně se pořád vrací ten Simon Fritz, protože to je jediná knížka, kterou jsem četl na tohle téma, tak to nemám moc s čím porovnat. A on jako právě mluví o těch organizovaných skupinách, to jsou ty fanoušci, což jsou vlastně z vašeho pohledu paralelně nějaká náboženská komunita, ale zároveň tam přináší ten institucionální vztah, který zase je ale pro něho jako zvnitřněný, jo? Protože fanoušci dbají na to, co je čistý výklad, co je kanonické a co je přístupné. Jo? A velmi jako nesmiřitelně dokáží odmítat i třeba tu autoritu, to znamená držitele práv a televizní společnosti, které jim do jejich textu obsadí herce, se kterým komunita nesouhlasí a dávají jim to jako velmi citelně najevo, takže pak klesají tržby a dost často vlastně ten fanouškovský nátlak, čili ta autorita čistoty a správnosti ovlivňuje i tu formální institucionální stránku. Proč to říkám? Mně pořád vlastně připadá, že to, co zmiňoval, že čekáte struktury, instituce, nějaké způsoby kontroly, že to tam je. Takže fakt musíme počkat jako těch 200 let až, aby to bylo relevantní. No možná nemusíme, jo, ale zkusit trošku teďka podívat na to z pohledu, řekněme, těch věřících, hlásících se k nějakému organizovanému náboženství. Jo. Představ si teda, že jsi praktikující katolík. Ty by si jako praktikující katolík vlastně svoji víru v nějaké svátosti a nějaký celý ten příběh, který je prostě prastarý, vlastně srovnával s touhletu fanouškovskou kulturou a necítil by si trochu napětí u toho? No, ano, rozumím, kam mě vedeš, do jaké pasti, ale pokusím se uhnout elegantním manévrem. V případě té populární kultury jde dost často o nějaké ideje, které jsou za tím příběhem, nějaké hodnoty. Abychom se vrátili k tomu Supermanovi. Jako myslím si, že, nebo k Rychlým šípům, které jsou mi bližší. Menší část čtenářů Rychlých šípů věří, že skutečně potká u Šmejkalovy ohrady Jarku Metelku, ale tomu, že přátelství je ta důležitá hodnota v životě, kolem které se stavět, tak na tom se shodnou prakticky všichni. Jo. A ten můj úhybný manévr spočívá v tomhle. Jako jasně, nemůžu srovnávat Mirka Dušína nebo Jaroslava Foglara s Kosmou a Damiánem nebo se svatým Pavlem, ale ty hodnoty tam jsou stejné. Jasně, a tady zase já zkusím jiný úhybný manévr, takový jako tradiční religionistický. Taky s tou pozicí nejsem úplně stotožněný, ale nedal jsem jednou možnost. Jo. Kde jsou ty bohové tam? Jo? Aha. My máme jako religionisti možná jako jedni z málo lidí problémy definovat náboženství. Pro normálního člověka to asi není takový potíž. A když tedy nás někdo do toho kouta zatlačí, tak řekneme... Tak vytáhnete bohy. No, tak to jsou vlastně třeba jako nějaké systémy ideí a systémy praxí kolem nich, ve kterých vystupují nějaký nadpřirození činitelé. A ty nadpřirození činitelé můžou mít jako různý charakter, ale většinou mají jako nějakou podobu, která jako je podobná lidem, ale je vlastně zásadně od lidí odlišná. A ti nějak opravdu existují a nějakým způsobem ovlivňují realitu životy těch lidí, kteří se k nim vztahují. A v tomto smyslu, jakože já si myslím, že ti chlapci, kteří možná věří, že potkají toho Jarku Metelku, to nemají tak, jako když antický Řek vlastně přichází do chrámu toho Asklepia a doufá, že ho tam v noci potká a on ho uzdraví. Jo? Nebo myslí, že je o tom, ne? Já myslím, že to bylo očekávání toho starověkého Řeka bylo jednoznačné, že ve snu se setká s bohem lékařstvím a Asklepiem. Jo, to prostě všechny ty evidence materiální, které se dochovaly o tomto očekávání osobního setkání, jo, to tam je, ale u těch Rychlých šípů to očekávání tam... No minimálně v určitém věku je a dokonce nejenom ve snu, ale jako když začali vycházet, tak velká část čtenářů jako nabyla dojmu, že musí být podle reálných vzorů, tedy podle reálných chlapců a hledali je. A opakovaně se vlastně
fanoušci snaží najít ty místa, kde mohli žít rychlé šípy, kde Foglar psal, kde je rozdělovací třída a tak dále. A ti mi krásně nahráváš na smeč, Ondřej, teďka, jo. A to teda vlastně jako znamená, že ti věřící lidé jsou takový trochu jako nedospělci, jo, kteří něco, co je pro normální chlapce spjaté s určitým věkem, tak oni nevyrostli. No to je zajímavá, zrovna v těch případech rychlých šípů je to zajímavá teze, se kterou pracuje třeba i váš kolega religionista Pavel Hošek, který ten svůj text o rychlých šípech nazval Evangelium podle Jaroslava Foglara, čili tam ještě přidal tu slovníkovou zásobu, aby to posílil. A dost často se objevuje u těch rychlých šípů jako jedna základní teze, kdo jsou čtenáři, ti, kteří to potkali ve správném věku, abyste si to užili. Protože pak to můžete číst v dospělosti. Jo, s tímhle jsem se setkal, i když jsme dělali rozhovor s Honzou Budňákem z germanistiky, který se kratičce dotkl třeba Karla Máje a Vinetu a říkal jako, já jako germanista si čtení Vinetua užiju vždycky, protože můžu sledovat proces jinakosti, můžu sledovat jazyk Karla Máje, jak se snaží konstruovat divocha a americký západ prostřednictvím jazyka. Ale k tomu, abych si vychutnal dobrodružství a to věrné přátelství Old Shatterhanda a jeho rudého bratra, tak potřebuju ten správný věk, kdy jsem na to jako citlivý, naladěný. To též vlastně říká, se vracím k tomu Pavlu Hoškovi, nejen on o rychlých šípech. Když příběhy Jaroslava Foglara potkáš v jistém věku, je to nějaký interval, který má omezené, byť prostupné hranice, tak se to stane tvou součástí, což dokládá třeba i Jiří Němec z pedagogické fakulty, který spolu organizoval čtenářský výzkum, co soudí čtenáři v různých věkových kohortách o svém mladickém čtení, pokud to tehdy bylo mladické čtení rychlých šípů a dalších Foglarových děl. To komplikuju a pořád odbočuju, takže zpátky. Když tyhle texty čteš v určité době, kdy jsi na ně připravený, ideálně, tak se stanou tvou součástí právě toho, že jsi schopný je přejmout dlouho jako i do toho praktického života, tedy hledání skutečných šípů. A v okamžiku, kdy pochopíš, že je nepotkáš, tak je to pořád součástí toho tvého hodnotového systému. Tam, kam jsem tě chtěl dostat, jestli mi z toho krásně unikl, je, jestli vlastně znáš nějaký příběhy, které teda jsou spjatý s tou dospělostí, jo? Protože to vlastně rychlý šípy jsou převážně literatura, kterou člověk potkává v určitém rozmezí určitého věku. Možná jsme tady všichni tři něčím takovým prošli. A já třeba Foglara už znova nečtu. Ale určitě mezi 10 a 8 a 18 jsem jako možná přečetl všechny jeho knížky a byly pro mě zajímavý. Byť možná zásadní, to by mohly být i jiný. Ale teď ho nečtu. A možná, že to jako nějaký hodnoty přátelství jsou s tím spojený. Určitě tam nešlo samo, protože třeba to bylo spjatý pro mě s nějakým pobytem ve skautu taky. Že i ty společenství, ve kterých jsou ty knížky pěstované, jsou vlastně hrozně důležitý. Jo. Ale ta pointa je, co jsou to ty příběhy, ke kterým vlastně tedy by se člověk dostal, když už je dospělý. Jsou takový příběhy, jo, který nejsou... Ať nemáme ty příklady, že v 8 letech člověk ještě věří na Santa Clause. Jo? Chceme-li brát věřící vážně, a já myslím, že to jako religionisti bychom 100% měli, že není dobrý k tomu přistupovat rovnou z pozicí, že oni jsou asi teda vlastně jako nedospělí, my teďka musíme jenom jako odhalit, proč se to drží, proč mají pořád ty představy, které by normální člověk měl v dospělosti odpustit. Takže chceme-li brát vážně, tak ten vztah k tomu příběhu vlastně v nějaký míry nezávislý na věku. Možná se v různých věcích objevuje různě, ale jsou příběhy, a tady v tom smyslu třeba křesťanství, ten kristovský příběh, evangelii jiní, tak tam ten věk vůbec jako nesedí. Jo? Takže v tomto slova smyslu řekl by si, že uměl by si oproti rychlým šípům by říct, ale to jsou vlastně teďka ty příběhy, které v dospělosti až člověk objeví a s nima se pak jako spojí. Jo? A když ne, tak jsem trochu vyhrál, když mě to mrzí, protože pak nás si nemáme o čem povídat. Jo. Dobře, jiný příklad z populární kultury, i když tedy na hraně popkultury umění, kam řadit literaturu. Mistra Markétka. Je příběh fikční, rozhodně si nemyslím, že se odehrál v Moskvě tak, jako ho Bulgakov popisuje, ale je něčím pro mě hluboký, přitažlivý v dospělosti. Je tam nějaký
univerzální mýtus možná o lidském osudu, o tom, nakolik je člověk pánem sebe sama, svých rozhodnutí, jaká je jeho role ve světě, v systému, jaká je role moci a nadpřirozená v jeho životě. Čili je to velké podobenství o té knížce, byla napsána spousta textů a za mě by to mohl být příklad toho, no teď čeho, že jo? A já ti asi umím pomoct. Jo. No, pomoc. Zachraň mě. Já tě rozumím, protože ty jsi se vlastně znovu uchylil k té pozici, která je legitimní, kterou jste vlastně s Tomem měli, že ty příběhy v nějakou situaci nám vlastně zpřítomní kontakt s něčím hluboce lidským. A možná, že dokonce nějak i nelidským, nějakým kosmickým. A vlastně o tom já bych vůbec nepochyboval. Jenom ten vlastně krok, který vidíme u těch puberťáků nebo adolescentů, že oni očekávají, že toho Jirku Metelku potkají u té zdi, tak když vlastně jako dospělí lidi čteme Mistra Markétku, tak vlastně většina z nás asi nepojede do Moskvy, aby se tam, nebo rozumíš, to očekávání, že tam vlastně potkáme ty osoby, bude úplně jiný a vlastně bude nějak jakoby nejspíš plně zakotvený v tom, že víme, že to je fikční příběh, ale tu jeho reálnost vlastně si přeložíme do nějakého poloabstraktna té lidské zkušenosti a nějakého svého vztahu k tomu, co to znamená být člověkem. Já bych řekl, že to konkretizujeme v tom, že vlastně pořád můžu věřit, že ty komunistický funkcionáře někdo potrestá, jako že neuniknou spravedlnosti a že se mě někdo zastane. Byť je to tak pochybná bytost, jako je magistr Voland v tomhle případě. Jasně. A že vlastně umíme přeložit ty příběhy do rozměrů, které už jsou mimo ně a které vlastně jsou spjatý s tím reálným světem kolem nás a dochází vlastně k tomu takovému jako překladu nad úroveň těch hodnot a na úroveň toho, proč vlastně má jako smysl existovat, anebo co jsou ty věci, kvůli kterým má víc smysl žít než jiné věci. A v tom je teda rozdíl, pokud jsem dobře pochopil Toma, od toho antického prostředí, kdy to bylo skutečně personalizováno, zosobněno v té postavě toho Asklepia. No problém je, že my už se jim do těch hlav opravdu jako nedostaneme, jo? Ale ty signály v té materiální kultuře, jako, alespoň jak to třeba teorizuje ten Mackey, je, že jsou důkazem jako silné internalizace a víry v ty bohy a v ten mýtický svět. No dneska, když uvidíš na zdi Ježka v kleci, tak ti okamžitě jako naskočí celý ten svět a ty hodnoty a ty, nejenom ty postavy konkrétní, ale i ideje, které se k tomu... Já se vlastně budu pořád vracet k té pozici, kterou jsem měl úplně na začátku, že byť tam vidím rozdíly, tak bych nečinil diskvalifikační manévry čistě na základě, jsou to zásadní rozdíly v nějakých třeba úrovni internalizace a vědomí toho, že něco je fikce, a v antice to asi jako fikci teda nebrali, tak pořád bych nedělal ten diskvalifikační manévr, že bych z religionistiky jako neodsouval z toho středu zájmu. Ale já myslím, že Tomáš má podobnou pozici, jenom jsme ho dostali do role ďáblova advokáta, protože je důležité, aby zazněly jako různé hlasy z toho spektra. No, mě si ještě připomněl právě jednu věc tím slovíčkem fikční svět. A čemu ty ses, první Tome, nevěnoval? Musíme se domluvit nějaké přezdívky, aby jsme vás rozlišili. Ty ses tomu nevěnoval a to je vlastně ten pojmový aparát. Jako to, jak pro mě je otázka, a důležitá otázka, kterou nakousl Tom, jestli vlastně to naše rozlišování mezi tím fikčním, skutečným, čemu věřím a co je ta možná realita, není spíš problém naší doby a našeho popisování světa než té antiky, protože, jak jsi říkal, že jim do hlavy nevidíme, to je stejný problém, ke kterému se opakovaně vrací filozofie. My netušíme, jestli by Platon, nebo tušíme, že spíš ne, že by Platon nepoužil své pojmy a koncepty tak, jak my dneska často s nimi pracujeme. A jestli vlastně tohle by taky nemělo být téma, které si religionistika nejdřív ujasní, než se pustí do zkoumání populární kultury. Jestli je to potřeba takhle pojmenovávat a rozlišovat, když víme, že možná někdy trošku násilně aplikujeme naše popisování světa na svět, který to měl úplně jinak nastavený. Já myslím, že to teďka krásně vedeš do nějaké záchrany, jo? Protože jasně, to ujasnění toho jazyka pomáhá
A ta obranářství, které jsem tady reprezentoval, jak jsem roleplayoval Dalibora Papouška, vlastně se snaží o tohle. Že ta užitečná diskuze v nějakou chvíli je obtížná, když máme vlastně pojmy, které v tom, jak umožňují porovnávat ten svět, tak jsou jakoby příliš velké a nemají nuanci dostatečně rozlišující těch spoustu podmínek, které jsme si tady tak jakoby různě nakladli. A tedy to slovo mýtus v tomhletom slova smyslu je skvělé, je stejně jako náboženství, ho člověk může vidět leckde. Je to slovo, které se velmi snadno nalepí na různé věci, které v každodenním životě můžeme jako vidět. A ta religionistika, protože se snaží být vědou, která překračuje to vidění každodenního života, má být tou teorií toho, jak ty věci opravdu jsou, nebo jak je vidí Bůh, tak ta má, myslím, užitečné hledisko, které říká, není důležité, co slovem mýtus nebo slovem náboženství označíme, ale je důležité, co my tím vlastně nakonec chceme říct. Jo? A v tomhletom slova smyslu teďka můžu opustit Dalibora a mluvit za sebe. Proč mě vlastně slovo mýtus přijde užitečný a proč bych chtěl fandomy spíš v religionistice nebo mimo je, protože my vlastně chceme tradice empirických výzkumů, nejenom prostě moudré lidi, kteří rovnou říkají u podcastu, jak věci jsou, které by nám umožnily poznat, jak se vlastně děje, že ty příběhy se pro nás postupně stávají důležitými a bude to nějaké spektrum důležitosti. A jedna rovina je, to byl pěkný příběh, dobrý, co dál? Jo? A druhá rovina je, to byl pěkný příběh, trochu to ve mně zůstalo, chci si o tom chvíli povídat a teďka si dokážete představit, že jsou další roviny a někdy na konci je, tohle je příběh, podle kterého chci žít, nebo jo, a vlastně možná třeba nějak žiju. A teďka, co jsou ty podmínky, které napomáhají, brání, eskalují, generují tyhle ty různé pozice a jak mezi nimi ti lidé přicházejí. A vlastně ty fandomy a vracím se k těm našim Demon Hunters a k tomu, jak jsme fascinovaní tou korejskou parasociální kulturou, ve které ty fanoušci striktně určují, jak mají ty asketické hvězdy žít, tak v nich se vlastně realizují před našima očima ty mechanismy, kterými se tyhle ty věci stávají. A my bychom se vlastně měli pokusit se naučit jako pozorovat a vlastně na základě nějaké anatomické parcelace toho, co se tam vlastně všechno děje zvlášť a jak pak se to děje dohromady, moci říct, tady tenhle ten fanouškovský sbor nebo kolektiv, který tady existuje v Brně, to je fakt jako na hraně. Možná byste měli prostě už si dát tu přihlášku k uznání jako náboženské hnutí. Jako umět vlastně objektivizovat ty podmínky těch přechodů. A tady je potřeba říct, že to my spíš neumíme. Že jak ta sociální realita je složitá, tak pro nás je vlastně obtížné i říct, které sekty, teďka použiju to slovo, které religionsně nepoužívají, jsou opravdu sekty a jsou jako nebezpečné, měly by se zakázat, a které úplně ne, protože, jak jsem vlastně říkal, my nemáme úplně jasná měřítka a ono s tím příběhy je to podobné. Které příběhy jako pomáhají a které příběhy fakt jako zabíjejí. Jo? Těch podmínek je tam spoustu, takže pojmový aparát ano, ale vlastně jít ještě dál. Pomocí toho pojmu se snažit něco v tom světě popsat a ideálně vysvětlit a kauzálně spojit do souvislostí, kde něco zakládá něco druhého. I tak na konci stavíme mosty a přátelsky si podáváme ruce mezi tisíciletími, tak z toho, co říkáš, by vlastně znamenalo, že Tom pro svůj výzkum antických náboženství by mohl využít to, co mu chybí. Spousta hmotných památek, literárních děl, ale nevidí do hlavy těch lidí a tady se nabízejí hlavy, které může prohlídnout v případě toho fandomu. Jo. Čili v ideálním světě by to takhle mohlo fungovat, ta spolupráce, ověřovat si nějaké hypotézy, představy o tom, jak vlastně lidé se blíží k tomu, že přijmou za svůj nějaký příběh, nějaký životní styl a promítat ho pak s vědomím všech těch tisíciletých odstupů do té antiky, Tome, nebo ti podsouvám příliš? Ne, jako kognitivní historiografie náboženství je prostě vědecký směr, který je jako pěstován a je trendy, kdy skutečně jsou badatelé, historikové, kteří
se inspirují o kognitivních věd a u toho, jak mozek funguje, protože předpoklad je, že mozek fungoval stejně před 1000 lety jako teď. Takže vlastně ty teorie a poznatky z experimentů jsou schopni potom promítat do nějakého výzkumu a snažit se nějakým způsobem přiblížit, co ten člověk cítil, když dělal nějaký rituál třeba v antice. Já takové drobné fušování v nějakou chvíli jsem tímto směrem měl. Vrátíme se k tomu kultu boha Asklepia, což byl teda lékařský bůh, a tam je ten rituál specifický v tom, že ti nemocní lidé šli do chrámu Asklepia spát. A oni prostě si tam lehli a říkal se tomu rituál inkubace. Inkubaci teď už spojeno spíše s narozením vetřelce z té popkultury, ale tady tohle se neočekávalo. Tady se očekávalo, že ve snu potká toho boha a ten bůh Asklepios řekne tomu pacientu nějaké rady k uzdravení a ideálně ho jako uzdraví zcela. A já jsem se vlastně díval do literatury, jako do přírodních věd o tom, jaké máme poznatky o spánku a paměti, když člověk jde spát po hluboce emočním prožitku, což jako očistné rituály v tom chrámu byly, tak co to udělá s tou hlavou, když jde bezprostředně potom spát? A vlastně z dostupných experimentů a z literatury vyplývá, že spánek velmi brzy po emočním zážitku uloží ten emoční zážitek do dlouhodobé paměti velmi jako pevně. A vlastně teda můj argument potom bylo, že vlastně z hlediska tady toho mechanického postupu, emoční očekávání, že se potkám s Bohem, očistné rituály a pak jdu spát, tak čistě jako biologicky to mohlo být za následek to, že ty prožitky v tom chrámu byly hluboké a zapamatovatelné pro ty účastníky a to mohlo dát třeba nějakou výhodu v šíření toho kultu Asklepia, protože lidi si to mohli pamatovat, ten zážitek víc než u rituálu třeba v jiných chrámech, kde nespali, kde třeba jenom obětovali. A tak to byl takový můj jako krátký výboj do kognitivní historiografie a už jsem se tam nikdy nevracel, protože mě to polekalo. Přece jenom, jak jsem říkal, už v tom prvním díle mám rád, když ty subjekty už jsou fakt dlouho mrtvé a už se mi to nemění pod rukama, ale tohle jakože jo, má to určitě cenu, protože nikdy se nepodíváme do hlavy těm mrtvým lidem, ale můžeme jít přes ty mechanismy. Že s tím optimistickým zvoláním má to cenu, bychom mohli pro dnešek skončit a samozřejmě doufat, že se k tomuhle ještě brzo vrátíme, protože to je strašně zajímavý téma. A zase bych si mu přihřál spoustu polívčičky, že podobně s těma silnýma zážitkama, po kterých jdeš brzo spát, takže si fixují, můžeme pracovat i v populární kultuře, po návštěvě koncertu a tak dále. Nebo po hororovém filmu, když jdeš člověk spát. Nemůže usnout. Mohli bychom, ale já potřebuji ještě jednu věc zvýraznit. Jo. Nemůžu si pomoct. Myslím, že to vede k tomu, co teďka říkal Tom, a já to chci jenom trochu jinak podpořit. My jsme si teďka řekli, že by bylo jako hezký teďka do těch hlav tady koukat a vlastně, že nám to pomůže i pro studium těch prastarých náboženství. Ale je to tady trochu potíž, že my máme, myslím, hrozně malou tradici studia té čtenářské nebo té jako konzumně mýtické zkušenosti. Jo, že to jsou prostě věci, které s rozmachem té kognitivní vědy se teprve jako pomalu dějí. A že my vlastně jako religionisté tady potřebujeme podporu i jiných oborů, nebo právě teďka třeba na mysli literaturu. Literaturu jako literární studia, která se zabývají nejen jiným textem, což je ta problém, jako co je mýtus nebo co není mýtus. No tady existuje to opuštění toho, jak teda lidé vlastně vnímají ty věci, když čtou. A tady musím říct, že myslím, že o tom pořád víme jako hodně málo, přestože je to jako lidský stav, který se děje po staletí. A teprve, když budeme moci, vlastně, jako stane se normálním empiricky studovat diváckou nebo čtenářskou zkušenost, když se lidé dívají na film, když lidé čtou knížky nebo komiksy, tak se vlastně tady otevírá tohleto pole, které by pak mohlo vést k tomu, co jsme si teďka řekli, že by bylo zajímavé. Já se ujmu role hostitele, aspoň takhle v závěru. Poděkuji vám za společně strávený čas a téma, které jsme nevyčerpali, které je velmi široké samozřejmě, ale pro mě i ten omezený prostor byl velmi inspirativní a věřím, že i pro naše posluchače, nebo doufám. Loučíme se s Tomem Glombem, Nashledanou. s Tomem Hampejzem Nashledanou. a loučí se Ondřej Krajtl. Nashledanou. Náboženství z šaliny.